Kovabunga, dámy a pánové, srdečně vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska to bude reakce, jak jste poznali z nadpisu, no a bude to reakce na nejnovější želvácký film. Já se hned na začátku musím omluvit, hned dvakrát. První omluva se týká mého hlasu, nevím, jestli to půjde takhle poznat, pravděpodobně budu asi nějakým způsobem stříhat, ale hodně mě škrabe v krku, jsem ještě 2-3 dny poslední takovej rozbitej, tak doufám, že vám to úplně nebudu kazit, tak jenom kdyby náhodou tady jich trochu sýpal nebo mi docházel hlas, tak se omlouvám, případně kdybych to ke konci nějak jako hodně uháněl, protože budu chtít si dát čajík a nějak to vyležet. Podstatně ovšem to, že tu mám i druhou omluvu. Na tomhle kanále překvapivě nejsou žádný pořádný želví videa. A já to upřímně nechápu, protože želvy hodně lemovaly moje dětství, moje dospívání a je to důvod, proč jsem tak trochu nerdem. Takže z tohoto hlediska velká omluva, že jsem doteďka tak trochu ignoroval tuhle značku, přestože ji miluju a vlastně si to neumím úplně vysvětlit. Na konci 90. jsem vyrůstal podobně jako spousta z vás na tom animovaném seriálu s výborným českým dubbingem. Taky jsem samozřejmě na VHS měl tu hranou trilogii, která s odstupem času je hodně špatná, alespoň co se týče kvality a nějakého cringe, ale ta nostalgie tam funguje prostě nádherně a nedám na to dopustit. Nicméně jsem neskončil pouze u tohoto, šel jsem potom po roce 2000 i na ten další animovaný seriál. 2007 byl výborný animovaný film, byl jsem na něm tehdy v kině, to bylo ve stejném roce jako Ratatouille a doteďka si pamatuju, že ten želvácký film je úplně rozbil. Já jsem byl nadšený, chtěl jsem dvojku, no a pak jsem zjistil, že dvojka nikdy nebude, protože to nevydělalo. No, kdybych tehdy točil videjka, myslím si, že by ta dvojka byla. No, každopádně ten film miluju, určitě si ho doplňte, kdyby vás náhodou minul, je fakticky hodně povedený a myslím si, že to je jedna z těch nejlepších verzí želv, jakou jsme kdy dostali. Musím ale říct, že mě hodně potěšila i 2012 seriálová verze 3Dčková, která se chviličku hledala, ale díky ní jsem se opravdu zamiloval do toho lore a do těch postav a kvůli tomu jsem si taky začal kupovat komiksy, na který se pořád práší, protože nemám čas, ale jo, mám tam pár omnibusů za x tisíc, takže někdy si to určitě dám, sakra musím za ty prachy. Ovšem, co je nejvíc zarážející, tak tu nejnovější verzi Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtles, tu jsem doposud neviděl, přitom paradoxně je to 2Dčko, je to inspirovaný anime a japonskou kulturou, takže z tohoto hlediska jsem jako docela v šoku, že mě to furt míjí a doufám, že mi to dlouho míjet nebude, protože si to chci určitě doplnit, jelikož je to jediná verze tady ze seriálu a filmu, kterou jsem si doposud ještě nedal. Takže tak. Než se pustím do samotné reakce, tak jenom v krátkosti řeknu, že mám tři hlavní důvody, proč se těším na tenhle letní biják. A první z nich se týká Seta Rougna, to je hlavní producent, který to zaštiťuje, který se podílí na scénáři a z každého rozhovoru cítím, že on opravdu těm želvákům rozumí, že na nich taky vyrůstal a že přesně ví, co ti fanoušci chtějí od nového filmu vidět. Hodně se mně líbí, že potrhuje v rozhovorech to, že se tentokrát chtěli zaměřit na tu teenage složku, přeci jen želváci mají být náctiletí, mají to přímo v tom názvu a všechny předchozí iterace to tak trochu ignorovali. Případně oni sice byli puberťáci, ale většinou se chovali hrozně cool a dospěle, takže na tohle jsem hodně zvědav. Druhá věc, režisér Rodiny na baterky pracuje na tomhle filmu. Jako co člověk chce víc, to je obrovská výhra, obrovská pecka, už jenom kvůli němu se na to těším. No a samozřejmě třetí důvod, ten se týká samotného audiovizuálního stylu, té formy, pro kterou se rozhodli, a to je samozřejmě a la Spider-Verse, nebo v poslední době třeba Rodina na baterky, jak už jsem tady zmiňoval, Intergalactic, nebo taky druhý Kocour robotách, takže jo. Mimochodem pustím si to v angličtině, protože chci slyšet ten nabušený casting, tak se když tak nezlobte, hádám, že na Total filmu už najdete český dubbing, ale já si to opravdu dám v tom originále, protože to mám přeci jen trošičku radši. Konec keců, let's fucking go, pojďme si to pustit. O, už máme krásný loga v té stylizaci. Tu město vypadá taky parádně. Permanentní teenager se Drogon, hodně nice. Tak ty, ale to je trošičku odlišný styl. Hey, why did we pick a fruit shaped exactly like my head? Just stop talking, you're ruining my concentration. You're fine, chill. He's gonna die. Ty vole, Donnie. Wait, did you hear that? What was that? Well, nothing we can do. You guys wanna grab pizza? Okay. Skvělej vibe. Šiska. What the heck are those things? They look like little Shreks. Wow. We've prepared our whole lives for this. Yes.
Leo, what happened? Is Donnie bleeding? It was an accident. Am I? Ty vole, ten Don je skvělej. So you were baby turtles who made contact with mystery goo. Well, we prefer the term ooze, but yeah, it's like more like it's just nicer. It rolls off the tongue better, yeah. Ooze. It's nice, right? It's ooze. Ježíš, jak dělá ty posunky v pozadí. Ty kráso. Ten casting, čum na ten casting. Wow. No páni, tak musím říct, že jsem čekal opravdu hodně, přestože jde pouze o první teaser, který vám má představit ten tón daného filmu plus ty postavy a ne samozřejmě nějakou zápletku, případně akci, ale už jenom tahle první ochutnávka úplně přečila moje očekávání a to hned z několika důvodů. Přesně se potvrdilo to, co jsem tady říkal na začátku, aniž bych to věděl, že to opravdu je teenage a to je skvělý. Já vím a vím to z Twitteru, co jsem se díval, že v Americe jsou z tohoto tónu nadšení. U nás v Čechách, co jsem zachytil pár nějakých postřehů, tak to lidi automaticky označují za dětský film. Já nevím, no, Stranger Things taky neřekneme, že to je dětský seriál, jenom protože tam jsou jako dětští představitelé. Přijde mi to hrozně zkratkovitý a takový krátkozraký, že člověk automaticky slyší a vidí pubertální postavy a myslí si, že automaticky to bude pro děti. Jakože dělá to Seth Rogen, pro boha. Seth Rogen, který dělal Buchty a klobásy. Já samozřejmě netvrdím, že tenhle film bude R-kovej a že se tady bude fakovat každou druhou scénu, ale já bych to opravdu nepodceňoval jenom kvůli tomu, že ano, jsou puberťáci, oni mají být puberťáci a jenom protože ty předchozí iterace s tím úplně dobře nepracovali, tak bych to nezapuzoval, protože tohle skutečně má takový ten vibe a la coming of age, kdy ano, v poslední době to dělá skoro každý, ale já si myslím, že to je dobře, kdy vy se s těma želvama setkáváte v době, kdy jsou skutečně ještě náctiletí, jsou puboši a teprve budou růst do těch želv, který trošičku lépe známe. Čili z tohoto hlediska jsou podle mě i skvěle obsazeny. Jo, ten Donnie, ten působí, jak kdyby teďkom hitnul pubertu. To opravdu vypadá, kdyby se mu teď lámal hlas. Takže z tohoto hlediska skvěle zvolený dubbing. Je pravda, že ty ostatní mě trošku jako splývají, takže si ještě budu muset zvyknout. Ale minimálně ten Donnie, což mimochodem je moje oblíbená želva, fialová, plus ta jeho hůl a technika a tak dále. Hrozně nedoceněná želva. Všichni milovali vždycky Mikeyho, ale já jsem to nechápal, protože dělá jenom vtípky, that's it. No, hele, to jsem zase odskočil. Pointa je ta, že Donnie má tady nějaký jako záběr na sebe, což možná značí, že teoreticky tady Donnie bude předmětem několika vtipných situací a já v to doufám. Donnie potřebuje víc lásky. Ono všeobecně, ty želvy mají hrozně dobrý vibe, má to takovou tu nostalgickou notu, ale zároveň je to pořád svýma nohama na zemi. Líbí se mi, že navzdory tomu vizuálnímu stylu, který logicky je teď jako moderní a hrozně cool a všichni ho využívají, tak to pořád se tváří jako taková ta 80-ková, 90-ková věc. To mi na tom přijde hodně sympatický. Baví mě celkově vlastně, jak je to osvícený, jaký tam jsou neony, jak to působí v rámci té samotné prezentace. Jo, že není to nějaký obyčejný město, ale skutečně to město, který hýří takovým životem, že si tam ty želváky, ty mutanty a spoustu dalších zvířecích postav, které jsou taky pomocí nějakého mutagenu jako pozměněny, tak si to tam všechno dovedu představit, což je hrozně dobře, je to hrozně super a opravdu kvitu, že to není opět přístup k nějakému realismu a to realistično tam skutečně spíš bude v těch dialozích a v tom, jaká je interakce mezi těma bráchama, protože želvy pro mě vždycky v prvé řadě byl příběh těch čtyř, kteří se pořád navzájem ovlivňují, mají skvělou dynamiku, navzájem fakt jako se skutečně posouvají kupředu a doplňují své slabé stránky. A druhá důležitá věc u želv je vždycky ta akce. A ano, skrz tenhle styl asi tu budou různé dropy nějakých jako frameů, což už teď ta ukázka trochu prezentuje, ale furt to není na úrovni Intergalactic, kde mi to přišlo jako mnohem výraznější. Čili z tohoto hlediska jsem opravdu zvědav na tu akci. Já jenom když jsem si tady všimnul těch jednotlivých záběrů, kdy třeba jenom auto projíždí a vy vidíte to světlo a já tady schválně si to teď rozkliknu, to je neuvěřitelný, kolik je v tom detailu. Jako mně přijde fascinující, že to pořád je ten Spider-Verse, ale do toho tam vnímáte v každém jednotlivém políčku, že to působí, jak kdyby to bylo pastelkama, případně nějakýma jako barvama, které jsou ručního charakteru. Tohle mi upřímně přijde ještě mnohem dál, než je právě Spider-Verse, alespoň co se týče toho vizuálního stylu a té prezentace. Je taková domácí, taková jako nedokonalá, má tam spoustu takových jako šrámů, spoustu takových jako komiksových obrysů, takových jako čmrkanců a to mi hrozně evokuje tu punkovost,
hmotnost, tu živelnost a dravost, kterou by želváci vždycky měli mít. Fakt mi přijde, že co se týče vizuálního stylu, tak to úplně definuje TMNT, čili z tohoto hlediska obrovský respekt, protože někdo nad tím přemýšlel a někdo si dal práci s tím, aby ty želvy opravdu působily, že vyskočily z těch původních stránek komiksu a měli nějakou svou vlastní interpretaci, svůj vlastní ksicht a svou vlastní identitu. Hrozně se mi líbí i ty záběry, kdy tam ukazují ty jednotlivý bráchy, ukazují ty jejich specifické zbraně a styl boje, kdy mimochodem u toho Mikeyho, jak má ty nunčaky, tak já tam strašně vnímám a vůbec nedokážu identifikovat proč, ty úplně původní černobílé komiksy. Fakt mi přijde, že designem je to k tomu hodně podobný a strašně to v tom cítím. Jako klidně mě opravte, jestli to máte jinak, ale je to tak. Mimochodem Tříska, jenom v rychlosti můžu říct, že úplně skvělý. Jako mně se líbí, že to není takový ten typický povýšený Tříska, alespoň z těch dvou záběrů, ale působí jako takovej, no trošičku vyhuleneček, trochu takový jako chillař a pohodář. A jsem strašně zvědav, jak to se Drogon právě zpracuje, toho jejich mistra. Ale jinak asi nemá smysl rozebírat ostatní postavy, jenom jsem chtěl jako zdůraznit pár, kdy tedy ano, můžu asi ještě trošičku v krátkosti zmínit tu April. Je tmavá, pro někoho to bude problém. Slyšel jsem, že už v těch posledních Rise, tak tam je taky April tmavá. Spíš mi to přijde jako takový zbytečný a taková škoda, ale jinak asi s tím nemám úplně problém. Uvidíme, jaká bude. Nemyslím si, že to bude asi ta hlavní postava, kterou bychom měli řešit. Vždycky jde o ty želvy, takže z tohoto hlediska se uvidí. No, ale je pravdou, že April vždycky byla taková, já nechci být jako sexista a doufám, že to takhle nebude působit, ale jo, ta April prostě byla naanimovaná a napsaná, nakreslená tak, aby působila jako ta sexy žena v tom sexy oblečku, takže tady samozřejmě to úkrok do modernizace a do toho, abychom úplně ty ženy neměli jako sexuální objekty, no, tak to už je na každém z nás, jak si s tím popereme. Chci víc, ještě když vím, kolik těch postav tam bude z těch komiksů, ty vole, tohle musí to být velký, želvy si zaslouží velký film, úspěšný film, kvalitní film a já jim hrozně přeju a hrozně fandím, takže za mě velká pecka. Samozřejmě chápu, že to pro někoho bude asi zklamání v rámci toho, že to jsou puberťáci, ale ty kráso, my jsme tady dostali kolik? 8 verzí, kdy ty postavy jsou dospělí a jsou cool. Proč jednou pro boha to nemůžou být skutečně teenage, když to mají v samotném názvu. Je to fucking skvělý. Tak jo, dámy a pánové, dejte vědět, co na to říkáte vy, dejte vědět, jakou želbu máte nejradši a jestli v létě, v srpnu budete stejně jako já v kině, protože ty vole, tohle je hype. Tak ode mě to asi bude všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky všem, kdo podporujete finančně, ať už na Hero nebo na členství tady, případně pomocí super díky. Dole najdete v zobrazit více úplně všechny odkazy, sociální sítě, Twitch, Discord a tak dále a tak dále, tak určitě mrkněte. No a já se s vámi uvidím nebo uslyším zase někdy příště. Čus!